jsme společensko-výchovný kroužek krmičů ptáčků. Sýpejte ptáčků za předsednictví pana Švarce. Kvalitní výchovný kroužek Airborn. Je to na místa, ano. Většinou tady před štvanicí jsou to doopravdické čipy a přivážejí další účinkující Jeep, to je bezvadné vozidlo, nevím o jaké kubatuře, nevím o jakém výkonu, ale prý dokáže lecos, poradilo si se složitými terény na různých důležitých stavbách, pomáhli prý budovat jižní město. A už odjíždějí, no a víte, koho přivezli? Tato vozítka, já si jenom poslechnu, jak vrčí. Výchovný kroužek krmičů ptáčků. Brabenec.